ale oproti víkendu to byl zlepšený výkon, ale bez koncovky, ukázalo se to nakonec jako to osudné. No, tak výkon to byl diametrálně rozlišný, myslím, že to byl dobrý zápas obou dvou stran, trošku si myslím, že obě dvě mužstva měli dost takových, bych řekl, nevynucených chyb, hodně ztrát míče, nejenom my, ale i Plzeň, ale vyhrálo dneska šťastnější mužstvo. No. Sice ta druhá půle, si myslím, že tam ty příležitosti tolik neměli, ale v první půli jsme tam měli aspoň dvě, tři situace, které jsme mohli proměnit a i do vedení, možná ten zápas by byl jiný, ale bohužel, no. Jako nepovedlo se nám to výsledkově, ale zápas jsme určitě odehráli velice dobrý. Jiří Klíma, i když nehraje špatně, tak přece jenom očekáváte od něj právě ty branky. No, tak já myslím, že odehrál dobrý zápas, já jsem mu nedával dolů vůbec vůli výkonu, já jsem mu dával dolů, že jsme to chtěli oživit na závěr utkání, protože za 4 dny zase hrajeme zápas, takže z tohohle pohledu já jsem s ním spokojený. Ten gól nedal dneska, ale ty situace to vytvářel, byl nebezpečný jakoby směrem dopředu, takže za to jsem rád, ale bohužel no, nedali jsme gól, nedal ho nejenom Klíma, nedal ho nikdo a proto jsme dneska prohráli. Naopak Jiří Letáček dlouho vypadal, že bude mužem zápasu, nakonec je to možná nejsmutnější muž zápasu. No tak samozřejmě, no, dostali jsme tu jednu branku, myslím, že on reagoval tam na pohyb jednoho hráče, který tam přebíhal a ten balon skončil v síti, takže je to škoda. Na sezení tedy problém nebyl, za co možná pokáráte, v čem vidíte ty klíče? No, možná v té finálce, tam jsme měli být kvalitnější, možná přesnější, důraznější v koncovce, myslím, že jsme tady měli 2-3 zakončení i v druhé půli, myslím, že Šíňa z jednou, kdyby to nepřestřelil nebo trefil prostor brány, tak to možná skončilo brankou, takže v té koncovce si myslím, že jsme selhali. A jak vám je? Tak je mi z toho smutno, ale na druhou stranu je to fotbal, třeba se s tím vyrovnat a čeká na za 4 dny nebo za 3 dny další zápas a třeba se nachystat.